Peklo je plné hříšníků a Satan nám sem na zem posílá své mrtvé. Proč? Neboť pěstujete mimo manželský sex. Vraždíte ještě nenarozené děti. Ale také muž s mužem v postelích obcuje. Homosexuální sňatky. Jaký myslíte, že vás čeká boží ortel? Drazí přátelé, už to víme. Až v pekle již nebude žádného volného místa, pak mrtví budou bloudit po zemi.